Těžko byste hledali někoho, kdo by nesouhlasil s tím, že lidé si mají pomáhat. Ale problém je, že tu pomoc si každý z nás představuje trochu jinak. Jsou mezi námi například lidé, kteří ochotně zbaví druhé zbytečného haraburdi a ještě jim za tu službu sami zaplatí. Ovšem, zdání klame. Ne vždy jsou to dobrodinci vedení těmi nejlepšími úmysly. A nebo je to všechno složitější a svou roli tu může hrát i neznalost, ba dokonce vypočítavost druhé strany. To vše dnes bude řešit ve svém dalším případu soudkyně Barbara. Dobrý den, posaďte se, prosím. Zahajují jednání v právní věci navrhovatele Zdeňka Horníka proti odpůrkyni Pavlíně Krčmářové o návrhu na zneplatnění právního úkonu. Pane navrhovateli, postavte se. Vy trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo ho chcete nějak pozměnit či doplnit? Ano, trvám. Já sebe ani svou matku okrást nenechám. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Zdeňku Horníkovi je 50 let. Rozhodně to není znalec umění. Ocení spíš dobře ugrilovaný steak a vychlazené pivo. Ale život ho naučil starat se o své zájmy. A k těm patří i zájem jeho rodiny, v tomto případě jeho matky. Nic na tom nemění ani to, že kdyby bylo na jeho matce, k žádnému soudu by patrně nikdy nedošlo. Já jsem dost velký kliďas, ale když mě někdo naštve, tak to má se mnou těžký. Ta paní nebo slečna tam měla hrozné štěstí, že když zazvonila u naší chalupy, tak jsem zrovna nebyl doma. Jinak dneska bychom tady byli možná kvůli pokusu o ublížení na zdraví. Ne, já nesnáším, když člověka někdo chce okrást. To je podle mě zbabělost a to mě štve. Paní odpůrkyně, postavte se. Vy s podaným návrhem souhlasíte? Ne, nesouhlasím. Já jsem nikomu nechtěla ublížit a taky ne vaší matce. Děkuji, můžete se posadit. Pavlína Krčmářová je přesvědčena, že jejím posláním je záchrana historických uměleckých hodnot. A nejenom záchrana, ale také jejich vzkříšení k novému životu pro ty, kdo je dovedou ocenit. Když vytrvale objíždí celou naši zemi a pátrá po cenných předmětech, připadá si jako objevitel na dosud neprozkoumaném území. Aspoň to tvrdí. Možná si přitom neuvědomuje, že to není nejvhodnější příměr. Protože, jak víme, dobyvatelé nových území si obvykle počínali dosti nevybíravě. Moje práce je spojovat lidi dohromady. Hlavně ty, co by se nikdy v životě nepotkali. Někdo má rád peníze, někdo má rád staré věci, no a těm starým věcem je potřeba dát nový život. Já takhle vlastně spojuji ty lidi dohromady. Paní právní zástupkyně navrhovatele, předneste prosím váš návrh. Vážený soude, jsme toho názoru, že odpůrkyně se dopustila lichvy podle paragrafu 1796 nového občanského zákoníku, když zakoupila od svědkyně Antonie Horníkové předměty velké historické hodnoty za cenu, která byla v hrubém nepoměru k hodnotě těchto předmětů. Podle našeho názoru byly splněny všechny 3 podmínky, které občanský zákoník stanoví pro případ lichvy. A sice za prvé, odpůrkyně získala plnění, které je v hrubém nepoměru k tomu, co musela plnit ona sama. Za druhé je tu neskušenost druhé strany, to jest strany prodávající. A za třetí, tuto neskušenost protistrana zneužila ke svému prospěchu ve výše zmíněném hrubém nepoměru plnění jedné a druhé strany. Jak jsem uvedla, protože byly splněny všechny 3 podmínky, jedná se podle našeho názoru o lichvu a právní úkon prodeje a koupě je neplatný. Proto navrhovatel podává návrh na navrácení předmětných věcí. Děkuji. Děkuji. Pane navrhovateli, postavte se. Popište prosím podstatu vašeho sporu. Paní soudkyně, já to tak krásně jako tady paní právní zástupkyně neřeknu, proto jsem si ji najal. Já to řeknu svýma vlastníma slovama. Dobře, to je v pořádku.
Můžete začít. Víte, paní soudkyně, já jsem se narodil ve vesnici Višňová. To je nedaleko Sedlčan, tam se taky natáčel seriál o chalupářích. Určitě ho znáte, protože ho znají všichni. Každý léto dávají ho v televizi. Pane navrhovateli, můžete k jádru věci, ano? No, chtěl jsem tím říct, že jsem tam bydlel na chalupě se svými rodičmi a do průmyslovky jsem dojížděl do Příbrami. Pak jsem dělal v dílně, pak v autoservisu, ale nešlo to, protože to bylo tak, že jednou jsem dostal výplatu a po druhý zase ne. Tak jsem se oženil, se svou ženou jsme si vzali hypotéku a odstěhovali jsme se do Příbramy. Potom jsem šel jakoby na vlastní dráhu. Koupil jsem si pojízdný stánek s grillem a začal jsem dělat do kuřat. Ale to není celý. To vlastně takový konec není, protože já chci si otevřít restauraci a tam chci nabízet jako hovězí stejky, burgery, mexické jídla. A určitě to nebudu mít kuřata na obrázcích. Pane navrhovateli, vy jste nám teď obšírně řekl něco o sobě, děkujeme vám, ale dostaňme se prosím k jádru věci. Ano, popište podstatu sporu. No, já už se tam jakoby dostávám, nebo už jsem teda tam v té Příbrami. To je takový problém těch měst mezi dvouma velkýma městama, v tomhle případě mezi Plzní a Prahou. Víte, ten, kdo není tam odsud, tak tam tudy jenom projíždí. A my v našem městě máme krásný obchody, dokonce i to starožitnictví. Pane navrhovateli, já vás žádám, abyste přešel opravdu k podstatě toho sporu. No, podstata toho sporu je taková, že tam já jsem viděl ten obchod s tím starožitnictvím a viděl jsem tam tu naši truhlu, která byla v předsíni. A já si ji pamatuju moc dobře, protože my jsme do ní dávali pytle od zrní, co nám družstevníci je dávali jako deputát a na zimu jsme je spravovali. Jádro sporu je vlastně ta truhla. Jak já jsem viděl tu truhlu v tom obchodě, tak koukal jsem jak na to blázen, jako co tam dělala. A na té truhle byla cenovka. Na té cenovce, no, já si myslel, že špatně vidím, nebo že si z nás dělají blázny. Víte, co ta truhla stála? No, 30 000 truhla na starý pytle. Dobře, pane navrhovateli, jestli tomu dobře rozumím, vy jste šel kolem jakéhosi starožitnictví a tam jste uviděl věc, která dříve byla u vás ve vaší domácnosti, tedy v domácnosti vaší maminky? Ona ta věc ani nebyla naše. Tohle truhla totiž měla zámek a trochu jiné kování. Tak byla vaše nebo nebyla vaše? No, nebyla naše. Ale vypadalo to tak, jako by byla vaše, ano? Vypadalo to tak, jako byla naše, protože jako by z oka vypadla. Dobře, pokračujte, prosím. Když jsem tam viděl vlastně tu truhlu, tak víte, ona stála 30 000, chápete to? Mně jde o tu truhlu, ne v tom obchodě, ale o tu naši truhlu a o ten náš stolek a o naši poličku. Pane navrhovateli, můžeme se dostat k jádru věci? Ano, tady odpůrkyně nám vlastně vzala tyhle cennosti a dala nám jenom pár stovek. Já to považuji za podvod. Prosím vás, to je směšné. Co pak nevidíte, že to je úplně směšné? Teď jsme slyšeli nějakou konkrétní věc. Vy se tedy domníváte, pane navrhovateli, že odpůrkyně získala podvodně věci z domácnosti vaší maminky? No, já bych to tak neformuloval jako mojí maminky, protože to ani tak není. To jsou už prakticky moje věci. Maminka mi předala chalupu a až tady nebude. Ale zároveň i ty věci, co jsou v té chalupě, tak ty jako budou patřit mně. Takže já je považuji jako za svoje. Dobře, v budoucnosti budou patřit vám. Nyní ještě stále patří vaší mamince. Ano? Tak vy se tady domníváte, že odpůrkyně se dostala do domácnosti vaší maminky, tam podvodně vylákala věci a pak se nezákonně obohatila? Prostě, jak říkám, nám sebrala tyhle věci a dala nám za to jenom pár stovek, ale
Já jsem to viděl za těch 30 000, tak jako... Dobře, pane navrhovateli, já se zeptám ještě jinak. Proč tento návrh nepodala vaše maminka? Proč tento návrh podáváte vy? No, to je tak. Moje maminka říkala, že ty věci nemají žádnou cenu, ale ona tomu nerozumí. Já se za to na ní vůbec nezlobím. A vy tomu snad rozumíte? To spíš tady na ní, to čert by vzal okrást tady chudýho člověka, že máte nějaký svědomí, že se nestydíte. Prosím vás, paní soudkyně, ať mě neobvinuje. Nemá k tomu žádné oprávnění. Paní odpůrkyně, vy nemáte oprávnění hovořit, pokud u tohoto soudu nejste vyzvána, ano? Nepřerušujte výslech navrhovatele. Omlouváme se, vážený soude. V pořádku, omluva se přijímá. Dostanete prostor, abyste se mohla ke všemu vyjádřit, ano? Děkuji. Pane navrhovateli, soudu to prozatím stačí, můžete se posadit. To jsem zvědavý, jestli se dneska člověk někde dovolá spravedlnosti. Tohle přece nejde, aby člověka okradli za bílýho dne. Ta dilina, že se nestydí. Nezlobte se, mně to celé přijde vysloveně absurdní. Já vůbec nechápu, proč mě předvolali. Já jsem se snažila pomoct, a ne, aby mě tady někdo vláčil po soudech. Nechápu. Pane právní zástupce, odpůrkyně, předneste prosím vaše vyjádření k návrhu. Děkuji. Vážený soude, odpůrkyně s návrhem nesouhlasí. Trváme na tom, že odpůrkyně žádné smlouvy neporušila. Pravda naopak je, že smlouva o uzavření obchodu byla řádně uzavřena, čehož důkazem je potvrzení o převzetí částky 500 korun českých podepsané svědkyní. Tržní hodnotu nelze zaměňovat za hodnotu předmětu před jejich restaurováním. Je třeba započítat riziko, že předmět nebude možné opravit, anebo že úsudek o hodnotě předmětu byl chybný. Inkriminované předměty neměly ani zdaleka takovou hodnotu, jakou jim přisuzuje navrhovatel. Finanční zisk odpůrkyně je v tomto případě tedy zcela přiměřený. Odpůrkyně si není vědoma toho, že by svědkyni zatajila jakékoliv okolnosti, takže případ nelze kvalifikovat jako podvod ani jako lichvu. Proto navrhujeme, aby soud návrh navrhovatele zamítnul jako nedůvodný. Děkuji. Děkuji. Paní odpůrkyně, postavte se. Tak, paní odpůrkyně, je pravdou, co tady zaznělo v předchozím výslechu, že jste navštívila maminku navrhovatele v jejím domě a tam jste jí nabídla, že odkoupíte od ní nějaké staré věci, se kterými pak budete nakládat dle svého? Ano. No vidíte, že je to pravda, teď se usvědčila. V čem jsem se usvědčila, prosím vás? No, že jste byla u nás. Paní odpůrkyně, sdělte prosím, co jste tímto jednáním sledovala. Vy jste přišla do domácnosti cizí osoby a tam jste jí něco nabídla. To je jednoduché, já ráda pomáhám lidem. Někdo má rád peníze, že? Někdo má rád nové věci, staré věci, které se dají zrestaurovat. No a v tom je ten háček. Já se snažím spojit tady ty lidi a snažím se jim pomoct. Takže vy přijdete do domácnosti nějakých lidí, tam se zeptáte, jestli nemají něco k prodeji, nabídnete nějaké plnění a pak s těmi věcmi nakládáte, jak potřebujete. Ano, je Přesně to tak? tak. Paní odpůrkyně, jste si vědoma toho, že to jsou většinou starší lidé a že nemají vůbec povědomí o tom, kolik předmětná věc může stát, jak může být drahá, jakou má ve skutečnosti hodnotu? No tak jakou má ve skutečnosti hodnotu? Podívejte se, jako když jsou dobře zrestaurované, ty věci jsou v regionálních muzeích nebo jsou vystavené, jsou zdokumentované, udělané foto, jsou výstavní kusy, dokonale zrestaurované. Ale nemůžete to srovnávat s věcma, které jsou ve stodole nebo na půdě, ale leží tam několik desítek let. To se nedá srovnávat. Častokrát se nedají ani opravit a zrestaurovat. Paní odpůrkyně, ale vy nepopíráte, že máte představu o jakési historické hodnotě těch věcí, že poznáte, z jaké jsou doby, kolik asi mohou stát peněz. Tak nějakou představu mám, protože je pak nabízím klientům dál, ale vy si nedokážete představit, jaké riziko je s tím spojené. Jaké riziko? Teď mámě si dala 500 a sama si to prodala za 30 000. V čem je to riziko? Pro mě je to podvod. Prosím vás, vy vůbec tomu nerozumíte, vůbec nechápete souvislosti. Četl jste někdy knížku o užitém umění nebo o uměleckém průmyslu? Vůbec se tomu nerozumíte. Paní odpůrkyně, vy se takto aktivně pohybujete pouze na venkově? Vy takto hovoříte a navštěvujete lidi na venkově? Víceméně ano. Ve městech méně, ano?
No ve městech moc staré věci nejsou. Dobře, podle čeho vy hodnotíte předmět, jak určíte jeho hodnotu? No to je hrozně těžký a vede k tomu více aspektů. Buď to podle citu, nebo podle toho, jak je používán ten předmět, jak by o něj měli klienti zájem. Je to kus od kusu. Dobře, děkuji. Soudu to zatím stačí. Paní právní zástupkyně navrhovatele, vy máte nějaké otázky k odpůrkyni? Ano, mám, děkuji. Postavte se, prosím. Paní odpůrkyně, můžete nám prosím říct, jaké bylo téma vaší diplomové práce? Vážený soude, jestli mohu námitka, je to irelevantní otázka, nemá nic společné s případem. Námitka se přijímá, prosím, přeformulujte otázku jinak. Dobře, zeptám se tedy jinak. Jakou vysokou školu jste studovala? To nechápu, na co narážíte. Narážím na to, že vy jste žádnou diplomovou práci nepsala, protože jste žádnou vysokou školu nestudovala a tudíž předpokládám, že ani žádný obor, který by vás opravňoval vydávat se tady za nějakou znalkyni historických předmětů a umění. Jak se tady vydáváte? Prosím vás, po světě běhá tisíce lidí z tituly, ale je jim to nic platné, protože já si myslím, že důležité jsou zkušenosti a talent. Zkušenosti nevím, ale talent bezesporu máte, ale asi spíš na účetnictví, protože jste vystudovala střední obchodní školu, takže to bude zřejmě váš talent a váš obor. A taky máte talent na to, že nechci použít nějaké nevhodné slovo, ale talent na jakési možná okrádání lidí, jako je matka mého mandanta. Nezlobte se, vážený soude, to je opravdu manipulativní domněnka a navíc urážka mé mandantky. Námitka se přijímá. Paní právní zástupkyně, držte se meritu věci. Dobře, omlouvám se. Zeptám se tedy jinak. Mě, paní odpůrkyně, zajímá, kde jste získala všechny ty zkušenosti, podle kterých můžete určit historickou hodnotu nějakého předmětu, protože se tady tváříte jako opravdová odbornice na historii, na historické předměty. Tak kde jste získala ty zkušenosti? Podívejte se, to je několikaletá zkušenost v terénu, kterou rozhodně profesoři a doktoři nemají. Já znám lidi z branže, hlavně správce sbírkových fondů, restaurátory, antikváři. No, já mám spíš takový dojem, že vy absolutně nemáte předpoklady na tuhle práci, nemáte ani kvalifikaci, kterou byste měla mít, máte kvalifikaci na to, abyste dělala účetnictví, ne abyste dělala odhad historických předmětů, jako jste to udělala například v případě mého mandanta. Něco odkoupila za 500 korun a pak to prodala za 30 000. Děkuji, nemám víc otázek, nic jsem se vás neptala, děkuji. Děkuji, můžete se posadit. Pane právní zástupce odpůrkyně, vy máte nějaké otázky ke své mandantce? Ovšem, vážený soude, děkuji, ano, tak prosím, mám. V tom případě se postavte, paní odpůrkyně. Paní odpůrkyně, pojďme tedy rozvít to téma, které už nakousla protistrana. Vy jste tedy řekla, že navzdory tomu, že nemáte odborné vzdělání, nemáte diplom na poli tohoto oboru, tak jste nabyla opravdu rozsáhlé odborné znalosti. Řekněte prosím soudu, jak jste k nim přišla. To je jednoduché. Já studuji odborné knihy, každý den od rána do večera si je čtu. Chodím na různé sympozia, na konference, na aukce, znám se s lidma z branže. Můžete nějakým způsobem dokázat vlastně erudici v tom oboru? Určitě. Tak napsala jsem spoustu publikací do sbírek lidového umění a taky do odborných časopisů. Vážený soude, na tomto místě si dovolím upřímit pozornost na bibliografický soupis publikací, který je součástí soudního spisu. Na základě něhož je jasné, že moje mandantka je považována v kruzích, které se zabývají lidovou, prosím, užitým lidovým uměním. Děkuji. Je považována opravdu za odbornici a nikomu nepřekáží, že nemá patřičné vzdělání ani diplom. Děkuji, nemám další otázky. Děkuji, můžete se posadit. Pane právní zástupce, máte nějaké otázky k navrhovateli? Ano, děkuji. Tak prosím, pokračujte. Pane navrhovateli, vy tedy, jestli tomu dobře rozumím, vy jste šel kolem
toho obchodu, kde jste ve výloze viděl nějakou truhlu. To nebyla ale z toho, jak se o ní vyjádřil, ta samá truhla, kterou v podstatě si vzpomínáte, že měla vaše maminka doma. Nebyla, ale byla jí podobná, jako kdyby jí z oka vypadla. V pořádku. Tak nám tedy popište ty rozdíly. Když tedy jenom z oka vypadla, tak asi to nebyly ty samé truhly, ano? Čili ty rozdíly by nás zajímaly mezi těmi truhlami? No tak bylo to kování, úplně jiné kování. Potom to mělo zámek, ten naše truhla nemá už nějakou dobu. Potom mi to přišlo, že je trochu větší a byla víc opravenější. Ale jinak byla podobná. Podobná. No, před chvilkou jste říkal, že to byla ta samá truhla. Ano, jako Čili by si to z oka vypadla. Rozdíl je jasný, evidentní ve velikosti, ano, v tom, že ta truhla v té výloze vypadala zachovale, na rozdíl od té vaší, měla úplně jiné kování a měla zámek, který ta vaše truhla neměla, ano? A vy teda pořád tvrdíte, že to byly podobné truhly. No jasně, ale co to tady na mě zkoušíte? No, já jenom se snažím dopátrat toho, co vás vlastně přivádí sem na soud. Proč jste vlastně podal ten návrh? Jako chcete říct, že já tady lžu, nakonec tím podvodníkem jsem tady já, nebo co? Co já chci říct, pane navrhovateli, je, že mám vážné pochybnosti opravdu z toho, jak to tady popisujete, o konstrukci celého tohoto případu. Jako pochybnosti? Ano, pochybnosti. Vy si ze mě děláte snad srandu, nebo co? Jako moje matka byla okradená během bílého dne a já jsem zjistil, kdo je ten zloděj. Chytnul zloděje za ruku, přivedl jsem zlodějku a vy máte pochybnosti, jako kdyby jsem to ukradl já sám. Proč mě pořád obvinujete, prosím vás? To je vrchol tohle, Máte na to nějaké to je nějaká oprávnění? spravedlnost. Pane navrhovateli, pakliže budete zpochybňovat autoritu soudu, tu spravedlnost tady opravdu hledáme. Můžu vám udělit pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Pane právní zástupce, máte nějaké otázky další? Paní děkuji, odpůrkyně, sedněte si. Jako mě chcete udělit pokutu? Jako vy jste si na mě domluvili tady? Co tady křičíte? Co Klidněte jste se. jí tam slíbila, že jí tam jdete na ruku? Já, když tady nemám známosti, tak jako nemám na nic Pane právo. navrhovateli, uvědomujete si, co říkáte? Můžete odpovědět? Uvědomuju si to. Tak, v pořádku. Pane navrhovateli, jestliže takto budete pokračovat, tak vás nechám vyvést ze soudní síně a jednání bude pokračovat bez vás. Ano, rozuměl jste tomu? Paní právní zástupkyně, můžete připomenout svému mandantovi, jak se u soudu chovat? Děkuji. Pane právní zástupce, vy máte nějaké další otázky? Děkuji, vážený soude, už nemám další otázky. Tak, paní právní zástupkyně, vy máte nějaké otázky ke svému mandantovi? Děkuji, já myslím, že asi v této chvíli nemám. Děkuji. Děkuji. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává Antonii Horníkovou. Dobrý den. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Já jsem matka Zdenka, teda matka pana navrhovatele. Znáte se i s odpůrkyní? Ano, znám. Paní svědkyně, můžete nám popsat, jak probíhala návštěva, kterou u vás vykonala odpůrkyně? No, přišla k nám, zazvonila a řekla mi, že schání staré věci a že je má ráda a že zná taky lidi, kteří ji mají rádi a že by si je vzali domů nebo někam do muzea a že by mě za ně i zaplatila. Vy jste ji pozvala tak tedy? jsem ji pozvala Dál? dál, ano. No určitě jste od nějakých těch šmejdů, ne? Od jakých šmejdů? No, Já jsem přikrývky. slušný člověk, Ne? tak mě přestaňte osočovat tady a obvinovat z něčeho. Já nechápu, o co vám jde, fakt nechápu. No o to, že jste nás okradla. Já vás? To snad. Tak, paní svědkyně, vy jste tedy odpůrkyni vpustila dovnitř do svého domu. Ano. Můžete pokračovat. No, šli jsme se podívat na půdu, do sklepa, do předsíně, i do kuchyně a do parádního pokoje. A ona mi řekla... O co přesně měla odpůrkyně zájem? Měla zájem o truhlu. My jsme do ní dávali pytle, ale
navrch už na ní jsem nic nedávala, protože už byla hodně stará, taková vetchá. No, prostě moc by toho asi nevydržela. Tak, měla zájem pouze o truhlu? Ne, taky o stoličku a o poličku. Na tu poličku jsme si dávali nějaký ty plechovky od barev a tak. No a tu stoličku, to ze sklepa, to bylo jasně po tetě, která se odstěhovala, nechala jí tam. No ale stejně už to bylo tak na spálení, nic moc. Vy jste řekla, že stolička byla ve sklepě, vy jste prošla tedy s odpůrkyní kompletně celý váš dům, ona viděla, projevila zájem o věci, které jí zaujaly, ano? Ano. Nabídla vám nějakou dohodu? Myslím, za ty nabídla věci. mi, že se mnou se píše smlouvu a já jsem řekla, že ne, že ať se to veme, že jí to udělá radost. Ale pak se mi teda zeptala, co bych za to chtěla, já jsem pá, že nic. Tak říkala teda, že mi něco musí dát, tak jsem pánu, tak dobře, tak aspoň 100. Ty jsi tak hodná, že bys si všechno rozdala. Za všechny věci, ano? 100 korun ano, za všechny ano, věci. za všechny věci. No ale paní řekla, že je to málo, že mi dá 500. A vy jste souhlasila, vy jste měla pocit, že je to dostatečné ano, ocenění vašich věcí, ano? Ano. Dobře, děkuji, paní svědkyně, soudu to prozatím stačí. On Zdeněk je pruďas, to má po tátovi, ale srdce má dobrý. Kdybych věděla, co ty krámy všechno způsobí za nepříjemnosti, tak bych je radši nechala tam, kde byli. Paní právní zástupkyně navrhovatele, navrhla jste předvolání svědkyně, můžete začít s výslechem. Děkuji. Paní svědkyně, co všechno vám řekla odpůrkyně, že chce s těmi starými věcmi udělat? No, že by to dala nějakým těm svým kamarádům. Kamarádům chtěla to prodat. Ty to tam bylo v tom obchodě za 30 000, to prodává. Že to dá kamarádům, který mají rádi tyhle věci? Ano. Takže vám v podstatě řekla, že je takovou milovnicí nostalgických starých věcí, ráda se jimi obklopuje, ráda se obklopuje předměty, které mají historickou hodnotu a ráda by to dopřála i svým přátelům, je to tak? Ano. Ale předpokládám, že vám neřekla, že systematicky objíždí český venkov, kde rabuje staré věci, které pak rekonstruuje, ale ona je předtím odkoupí za opravdu směšnou cenu a prodá je překupníkům za několikanásobnou hodnotu, o které se vám ani nezdá. To vám asi neřekla, že? Ne, to mi neřekla, to bych věděla, to bych si zapamatovala. Jak to tedy vypadalo? Co vám řekla? No, že prostě by je chtěla, že... Já to z vás nebudu tahat, ale zatajila před vámi skutečný účel své návštěvy. Neřekla vám, proč tam skutečně je? Ne, to určitě ne. Takže to znamená, že vás uvedla v omyl. No, tak vypadá to tak. Ale Asi. víte, že ty předměty měly opravdu velkou hodnotu? To by mě nenapadlo, protože mě připadaly takový starý, takový prostě tak nějak... No ano, paní svědkyně, víte, ale tady nejde o to, na jakou hodnotu je ceníte vy, tady jde o to, na jakou hodnotu je cení druzí. A to vám měla paní odpůrkyně říct. Ona vám měla říct, že jsou to opravdu cenné věci a říct vám všechny okolnosti smlouvy, kterou s vámi podepsala. Ona vám to neřekla a tím pádem vás uvedla v omyl. A jak se tomu říká klasicky česky, podvod. Děkuji, mě to takhle stačí, nemám další otázky. Děkuji. Pane právní zástupce odpůrkyně, vy máte nějaké otázky ke svědkyni? Děkuji, vážený soude, ano mám. Paní svědkyně protistrana se snaží to trošku zamotávat a dostávat se trošku dál od případu. Vraťme se opravdu k těm věcem, které jste měla doma a vy jste je označila za krámy, které v podstatě neměly pro vás žádnou hodnotu a v podstatě byly tak ke spálení. Ano. Je to tak? Ano. Čili kdyby moje mandantka jednoho dne nezazvonila u vás doma u dveří, tak možná druhýho dne byste vzala sekyrku, rozsekla ty věci a pak byste je šoupla do kamen třeba, že? Tak by to určitě a dopadlo. zatopila byste si. Výborně. Čili pro vás neměly ty předměty žádnou, tedy měly pro vás nulovou hodnotu a neměla jste vůbec důvod přisuzovat jim nějakou vyšší hodnotu. Ne, Matka tomu určitě. nerozumí, já vůbec nevím, proč ji tam do toho pouštěla, jako cizí osobu do baráku. Vy tam pečete kuřata a myslíte si, že rozumíte tady restaurování starého nábytku, nebo co? Čili, jestli se k vám mohu vrátit, 500 korun, které jste obdržela od mé mandantky, se vám zdály adekvátní,
sumou za ty 3 předměty, které od vás vzala. Ano? A víte, já jsem byla ráda, že se těch starých krámů zbavím, že jsou pryč. A kdyby se je neodvezla, tak bych neměla ani tu 500. Čili ještě jednou těch 500 korun vám za to stačí a je to adekvátní hodnota. Ty jsi tak hodná, že by si jí dala i tu chalupu. Děkuji A vás. to že jste ne, nás Zdenečku, to ne. Děkuji. Děkuji, paní svědkyně, váš výslech je u konce, můžete se posadit. Děkuju. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává Jiřího Novotného. Dobrý den. Dobrý den. Pane svědku, před jednáním jste byl poučen o pravdivosti svých výpovědí, je to tak? Ano, samozřejmě. Také jste byl poučen o tom, že si nesmíte nechat nic pro sebe, co o projednávaném případu víte. Poučení jste rozuměl? Ano, rozuměl. Děkuji. Pane svědku, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání? No tak já jsem restaurátor, spolupracuji tady s paní Pavlínou a tohle pána, toho vidím poprvé v životě, toho neznám. Pane svědku, jakého druhu je spolupráce, kterou máte s odpůrkyní? No jak jsem už říkal, já jsem restaurátor a Pavlína mi čas od času, 1, 2krát za měsíc zavolá, přiveze mi nějaké věci a já se je snažím zrestaurovat, zrepasovat, prostě celkově nějakým způsobem zachránit. Ty věci, to je převážně lidové užitkové umění, lidový nábytek a podobně? Ano, přesně tak. Takže provádíte restauratorské práce na těchto předmětech, ano? Ano. Které vám dodá odpůrkyně. Přesně tak. Pane svědku, vy jste se někdy ptal na původ těch věcí? Ne, neptal, já jsem k tomu neměl žádný důvod. Jako jestli myslíte, že by to mohlo pocházet z nějaké krádeže, tak to je naprosto vyloučené. Já Pavlínu znám opravdu hodně dobře a hodně dlouho a vím, že by nic takového rozhodně neudělal. Ale to přineska z krádeže, z naší krádeže, ty nás oloupila. To není krádež, pane, to se na mě nezlobte. To jste si, jako, že jste ví prodali za 500 korun takovouhle truhlu. A vy ty podvody odebíráte. Ale to nebyly žádný podvody, to byly zničený věci, pane. Nezlobte to se byly cennosti. Nezlobte se na mě, pane, nevím, jak vy tomu rozumíte, ale já ze svého pohledu musím říct, že ty věci byly absolutně zdevastovány. Takže ta 500 to bylo ještě tak akorát. Tak vidíte, tady to máte. Dobře, děkuji, pane svědku. Prosím vás, tady není o čem diskutovat. Paní odpůrkyně má svůj biznis, dělá ho dobře a ona těm lidem spíše pomáhá. Pane právní zástupce odpůrkyně, navrhl jste předvolání svědka, začněte s výslechem. Děkuji. Pane svědku, pojďme tedy nejdřív k vašemu vztahu s mojí mandantkou, myslím teda pracovnímu. Vy tedy jste řekl, že s ní spolupracujete už několik let, restaurujete předměty, které vám ona přiveze. Jak často asi za vámi chodí nebo jezdí? Říkám tak 1, 2krát do měsíce, vždycky zavolá, přijede a přiveze mi věci na restaurování. Jsou ty věci v dobrém nebo špatném stavu? Jak to probíhá? Jaké jsou? To je různé, některé ty věci jsou opravdu krásné kousky, krásné starožitosti, někdy jsou ale ovšem opravdu, jsou to takové zdevastované šunty, že to v podstatě ani moc jako nemá cenu restaurovat, ale... Vy navzdory tomu je restaurujete? Ano, protože... Co vás tomu vede třeba? No, víte, já k těm věcem prostě mám takový osobní vztah, mám k tomu úctu, jako třeba máme ke starým lidem. Podívejte se, tyhle ty věci jsou tady 200, 300 let, jo. A já prostě chci, aby se tyhle ty věci dál předávaly i budoucím generacím. Je to zároveň i můj koníček. Čili v podstatě by se dalo říct, že práce mojí mandantky a vaší má v podstatě takovou přidanou hodnotu, že zachraňujete hodnoty, které by jinak byly v podstatě ztraceny. Přesně tak. Já vám to vysvětlím. Podívejte se, zhruba ještě tak před 20-30 lety byl celý český venkov plný krásných věcí. Ovšem před těma 20 lety zhruba se to prostě rozvěděli Němci, Holanděni, ty sem nalítli, všechno to prostě vykoupili a odvezli za hranice a to už nemluvím o různých farách a kostelech, to už byl vyloženě organizovaný zločin, kdy prostě se sem přihrnuli různé mafie ze zemí bývalého Sovětského svazu, Rumunska, Bulharska a tak dále a prostě kompletně to vykradli. Samozřejmě se k tomu přidali i někteří tedy naši lidé a to, co tam na tom českém venkově zůstalo teďka, tak to už je v podstatě, jenom paběrkujeme. To byste se taky nepřidali vy? Ne, ty skutečně hodnotné věci, ty už jsou opravdu dávno za hranicemi, dávno pryč.
Čili v podstatě vám nezůstává nic jiného, než věnovat se i těm méně cenným věcem, abyste aspoň něco zachránili, ty hodnoty historické. Pojďme tedy zpátky k případu. Vy znáte ty 3 věci, tedy truhlu, tu stoličku a poličku, o nichž tady jednáme. Ano, samozřejmě znám. Se jim věnoval. V jakém stavu vám je přivezla moje mandantka? No, musím říct, že teda ve stavu dost hrozným. Já tady mám fotky dokonce, tak jestli chcete, tak vám tady můžu ukázat. Moment, vážený se mohu přistoupit ke svědkovi. Prosím. Děkuji. Tady, jak sám vidíte, tak prostě tohleto. Výborně. Vážený soude, rád bych požádal o možnost vložit tuto fotodokumentaci krátkou cestou do spisu. Přistupte. Děkuji. Prosím. Děkuji, bude vloženo do spisu. Děkuji. Jako listinný důkaz. Máte další otázky? Ano, rád bych pokračoval, děkuji. Pokračujte. Čili v jakém stavu, řekněte tedy, byly ty věci, které vám moje mandantka přivezla? Ještě jednou. Ty věci byly totálně zdevastované. Ta truhla, ta byla totálně plesnivá, evidentně ležela dlouhou dobu někde na půdě, ve vlhku. To vůbec není pravda, ta truhla byla krásná, do toho jsme dávali starý pytle, ta fungovala. To je vidět, že jste do toho dávali starý pytle, když jsem tu truhlu otevřel, tak prostě na mě dýchala obrovská plíseň, ještě tam snad rostly nějaký houby a podobné věci. Ten stůl se muselo repasovat úplně celý znova, ta deska byla absolutně zničená, polička absolutně nepoužitelná, ta truhla bez měla nožiček. svou hodnotu, ta byla cennost. Prosím vás, vůbec nic o tom nevíte, vůbec tomu nerozumíte. Pane, máte pravdu, ta truhla opravdu měla hodnotu, ale tak před nějakými 20-30 lety. Teďka opravdu hodnotu neměla, to bylo prožraný červotočem, říkám, to by se muselo celý kompletně zrestaurovat, zrepasovat. To je opravdu práce na, já to typuju na minimálně tak 0,5 až 3/4 roku. Intenzivní práce. Pane svědku, myslíte, že ty předměty měly nějaké další možné užití? Nebo jaké, když vůbec měli? Tak užití, tak jediné, co mě tak jako napadá, že by se to mohlo dát do depozitáře, například nějakého muzea a tam by to teda čekalo, jestli se toho někdo všimne a začne s tím něco dělat. Mě spíš zajímá, jestli se mohly stát někdy, jestli je tam možnost vůbec, aby se staly předmětem prodeje, že moje mandantka může prodat. No víte, tak samozřejmě mohli, ale ten trh s těmito věcmi je dneska poměrně hodně přesycený. Jo, a lidi chtějí samozřejmě perfektní věci. Když jsou takhle staré, tak prostě v perfektním stavu. A v jakém stavu byly tyto věci, tak to je opravdu, to je buď absolutně neprodejné, a když už, tak za nějakou směšnou částku. Tak zkusme si to popsat, tedy jakou asi podle vás měly tržní hodnotu ty předměty? No, pokud by ty předměty byly zrestaurované, podotýkám kompletně zrestaurované, tak samozřejmě, ještě se tam něco k tomu přihodí obchodník, tak tam bychom se mohli třeba vyšpolat až na nějakých 25, i 30 tisíc. No vidíte to? Ano, ale a říkám, my dostaneme jenom 500. Milý pane, ale říkám, pokud by ty předměty prošly kompletní rekonstrukcí. To je 0,5 roku. Přesně, půl až 4 roku. Ale vydělali jste ty na to. Ty předměty, které jsem převzal v tomto stavu, tak ty opravdu měly hodnotu, jestli tak, já nevím, 4, 5 tisíc, všechno dohromady, ale to ještě bych jako musel zavřít, tak se říká i kuří oko na noze. Ale já jsem to viděl na vlastní oči, ta truhla byla za 30 tisíc. Vy jste se domluvili. Ale jiná truhla. Ale přesně, pane, tu truhlu, co jste viděl, tak ta byla nepochybně, prošla kompletní rekonstrukcí, ne to, co jsem viděl já, to prostě nebyla, to nebyl umělecký předmět, to prostě to bylo něco příšerného. Pane svědku, pojďme tedy navázat na argument protistrany klidně. Myslíte, že by vůbec bylo možné uvést tu truhlu do stavu, nebo ty předměty do stavu, že by měly tu hodnotu? No tak samozřejmě, že by to šlo, ono všechno jde, ale ty náklady na tu celkovou rekonstrukci, na to celkové restaurování by se vyšplhaly tak obrovské výše, že to by se tady Pavlíně absolutně nevyplatilo. Děkuji vám. A co taková citová hodnota? Ale pane, citová hodnota je sice krásná věc, ale prostě když se ta truhla rozpadá
sotva se jí dotknete a lezou z toho červotoče, tak prostě to neprodáte, takovýhle věci, věřte mi. Pojďme k hodnotě tržní těch předmětů v tom stavu. No, říkám, v tom stavu, jak jsem to převzal, tak opravdu to je pár tisíci korun a to ještě je jako hodně stěží. Myslím si, že by se to hodně špatně prodávalo, že by to dlouho někde leželo v obchodě, než by si to vůbec někdo koupil, ale říkám, jako, jak tady pán tvrdí, 30 000, to je jako absolutně iluzorní částka, to je nesmysl. Jak jsem říkal už předtím, jako všechno dohromady, dejme tomu horko, těžko, 4, ale i to je nasazený, tak opravdu tak 2-3 tisíce. Kolik jste si vy účtoval? Takhle já jsem si účtoval asi 2000 korun, to je prostě ze známosti tady k Pavlíně. Já to dělám spíš taky jako takového koníčka, mě to rozhodně neživí, takže... A za kolik teda odhadujete, že by paní odpůrkyně byla schopna prodat ty předměty po vašem zásahu tedy? Po zásahu maximálně 6-7 tisíc. Od toho bych se rád dostal právě tedy k sumě, která byla vyplacena proti straně. Myslíte, že 500 korun v tomto případě je adekvátní částka za vykoupení? V tom stavu, v jakém ty věci byly, je to určitě rozhodně adekvátní částka. Tak když to pro vás nemá cenu, tak nám je teda vraťte. Já tady žádám o to, aby se ty věci vrátily k nám zase zpátky. Pane, já jsem tady jako restaurátor od toho, abych vykoupil věci, které jsou zdevastované, celkově kompletně zrekonstruoval, čímž ty věci pochopitelně nabudou mnohem vyšší hodnoty a potom se samozřejmě za tu vyšší hodnotu dají prodat. To je případ té truhly, kterou jste viděl někde v tom starožitnictví za těch 30 000, ale pochopte, že ta truhla, která byla v tom stavu, v jakém byla, tak opravdu ta má hodnotu pár tisíci korun, možná ani to ne, spíš pár 100 korun. Říkám, znovu opakuju, aby celý ta truhla, ta polička, ten stůl, aby to mělo tu hodnotu, kterou vy se tady pořád ohájíte, to znamená kolem těch 30 000 korun, tak to by všechno muselo projít repasem a opravdu důkladnou rekonstrukcí, která by, jak říkám, trvala půl až 3/4 roku, takže to opravdu to by bylo značně samozřejmě nevýhodné. Vy chcete vrátit ty věci? Chcete je vrátit? Ano, já je chci vrátit. O to tady žádám. Vážený soude, já z mé strany to všechno děkuji, nemám další otázky na svědka. Paní právní zástupkyně, vy máte nějaké otázky na svědka? Ano, vám děkuji. Prosím. Pane svědku, já se vás zeptám úplně stejně jako paní odpůrkyně, protože mě to opravdu zajímá. Jaké máte vzdělání, že tak perfektně rozumíte restaurování starých předmětů? No tak já mám ekonomku, že jo, my jsme se s Pavlínou právě poznali ve škole. Výborně, no takže tady máme 2 mzdové účetní. Ne, já nejsem mzdový účetní, já jsem studoval management. No tak buď vaše škola dává opravdu perfektní základy pro restaurátorství, anebo jste po střední ekonomické škole snad šel studovat vyšší odbornou školu se zaměřením na restaurování. No to zrovna ne, já jsem spíš takový samouk. Vlastně mě k tomuto celému přivedl můj otec, který měl dílnu a také se zabýval restaurováním starých předmětů. Já jsem se od malečka u toho motal, takže spoustu věcí mi vysvětlil, spoustu věcí jsem samozřejmě okoukal. No a potom, když jsem teda dospěl a tu dílnu po něm převzal, tak jsem se samozřejmě začal doplňovat vzdělání tím, že jsem brouzdal na internetu, spoustu věcí jsem se tam dozvěděl, potom jsem taky navštěvoval různé odborné semináře, restaurátorské kurzy, takže vlastně můžu říct, že po celý život jsem se takto samovzdělával v tomto oboru. A zřejmě na to máte stejný talent jako paní odpůrkyně, jak už jsme se dozvěděli. Ale tak vás ten váš, nazvěme to koníček, živí a ne špatně, že? Ale mě to neživí, to je prostě jenom, že já nevím, jak bych to jako popsal, to je prostě... Spojení příjemného s užitečným, co? Tak, přesně. Prosím vás, ty kurzy taky něco stojí, jo? No samozřejmě. Jako já Paní odpůrkyně, děkuji, ale já jsem se vás vůbec nic neptala. Podívejte se, na tomhletom vašem koníčku v podstatě není nic špatného, jenom že paní odpůrkyně pro vás znamená zajímavý zdroj příjmu.
jak jsme zjistili, ona něco odkoupí. Počkejte, nechte mě domluvit. Ona něco odkoupí za pár korun, vy to pak zrestaurujete, prodáte to za mnohonásobek té původní ceny. Takže to znamená, že pro vás, paní odpůrkyně, zdrojem vašich příjmů. Tím pádem je vaše výpověď tendenční a tím pádem ji absolutně nemůžeme brát vážně. Prosím vás, restaurátorství je profese jako každá jiná. To já jsem neřekla, že není. Když ty věci zrekonstruju, tak samozřejmě má mnohem větší hodnotu než původně, to je přece logické. Uvědomte si, že nejste restaurátor, o tom tady nebudeme polemizovat, jestli jste nebo nejste. Budeme tady spíš polemizovat o tom, že paní odpůrkyně pro vás znamená zajímavý zdroj zisku. Jak jsem řekla, vaše výpověď je tendenční. Vy navíc nemáte absolutně žádné vzdělání, žádný výuční list, dokonce ani živnostenské oprávnění, to znamená, že to děláte načerno a načerno zacházíte s předměty, které mají významnou uměleckou a historickou hodnotu, pane Světko. Tak je pravda, že já na to sice žádný papír nemám, ale ze mě mluví opravdu dlouholetá praxe. Já se restaurátorství věnuju 25 let, takže myslím si, že za tu dobu už jsem se přece jenom tohle, pane Světku, naučil a dokážu odhadnout ten předmět. Já zpochybňuji vaši výpověď. Děkuji, nemám víc otázek. Děkuji. Děkuji, pane Světku, váš výslech je u konce. Můžete se posadit. Právní zástupci, máte nějaké návrhy na doplnění dokazování z vaší strany? Ne, nemáme. Děkuji. Z vaší strany? Děkuji, taky nemáme. Děkuji. Tak, nyní dávám prostor právním zástupcům k závěrečným návrhům. Z vaší strany? Vážený soude, nadále trváme na tom, že odpůrkyně se dopustila lichvy podle paragrafu 1796 nového občanského zákoníku, když zakoupila od svědkyně Antonie Horníkové předměty značné historické hodnoty za cenu, která byla v hrubém nepoměru k hodnotě těchto předmětů. Jak jsme zmínili v úvodu a jak jsme dále prokázali, byly splněny všechny 3 podmínky, které občanský zákoník stanoví pro případ lichvy. Proto navrhovatel podává návrh na navrácení předmětných věcí. Děkuji. Děkuji. Pane právní zástupce, váš závěrečný návrh? Vážený ano. Mohu prosím poprosit o krátkou konzultaci s mojí mandantkou? Prosím. Děkuji, vážený soude. Tak váš závěrečný návrh? S návrhem nadále nesouhlasíme, avšak v rámci zachování své dobré pověsti obchodnice se během jednání moje mandantka rozhodla, že poskytne bezúplatně inkriminované předměty zpátky proti straně, respektive svědkyni. Děkuji. Dobře, děkuji. Pane navrhovateli, postavte se. Vy s návrhem protistrany souhlasíte? Ano, souhlasím, určitě. Děkuji. Můžete se posadit. Paní odpůrkyně, postavte se. Bezúplatně znamená, že nechcete vrátit ani těch 500 korun, které jste do toho investovala? Ne. A vrátíte předměty původnímu majiteli? Přesně tak. Dobře, děkuji. Soud rozhodne. Ve věci navrhovatele Zdeňka Horníka proti odpůrkyni Pavlíně Krčmářové o návrhu navrácení věci soud vydává následující usnesení. Vzhledem k tomu, že během jednání došlo k dohodě, se kterou souhlasí obě zúčastněné strany, budou předměty specifikované v návrhu vráceny do rukou původního majitele. Odpůrkyně Pavlína Krčmářová vrátí předměty bezúplatně. Žádná ze stran nemá nárok na náhradu soudních výloh. Soud skončil. Můžete odejít. Toto soudní jednání bylo pro všechny zúčastněné varováním. Svědkyně paní Horníková už bude opatrnější v jednání s cizími lidmi, kteří jí slibují pomoc. Také odpůrkyně Pavlína Krčmářová bude pro příště mnohem obezřetnější při sjednávání podmínek, za kterých odkoupí historické předměty.
A navrhovatel pan Horník už ví, že věci, o které se soudil, mají ještě větší hodnotu jako památka na rodiče, než jako zboží v obchodě se starožitnostmi.